Cykloturismus na jižní Moravě bez pochyby patří k velice populárním aktivitám. A to nejenom mezi návštěvníky tohoto malebného kraje, ale také mezi místními. To vědí také pořadatelé cyklovýletu Otvírání jara, kterými jsou region Podluží a mikroregion Hodonínsko. Starostové členských obcí a jejich zaměstnanci každoročně usedají na jízdní kola a objevují zdejší krásná zákoutí. Tento výlet mají natolik v oblibě, že ho navzdory zjevným okolnostem letos nezrušili, jen ho o několik měsíců posunuli. Jara se konat nemohl kvůli těm opatřením, nicméně teď ty opatření nastupují také, ale prostě rozhodli jsme se v tom ranku těch obcí Podluží Hodonínska, těch dvou regionů, že cyklovýlet uspořádáme, protože je to neskutečně oblíbené mezi těmi zaměstnanci a úředníky. Jsme venku, takže ten komunitní přenos toliko nehrozí, takže je zabezpečeno snad veškeré bezpečí, které jsme schopni poskytnout a ti lidé určitě si to užijí a věřím, že to ve zdraví zvládneme nejenom ve zdraví jakékoliv výrozy, ale hlavně ve zdraví, co se týká, aby někdo nespadl na kolet, a to si myslím, že je nejdůležitější. Každoročně se cyklisté vydávají objevovat nové trasy. Odkud a kam pojedou, mají vždy na starosti ti nejvášnivější cyklisté. Místostarosta Prušánek Jan Nosek a starosta Nového Podvorova Zdeněk Brhel. Je to takové příjemné, jsme rádi, že jsme to letos uspořádali u nás. V kuchyni nám napekli vynikající makové motance, no a připravili jsme nějakou dezinfekci vnitřní, vnější. Nějaké drobné občerstvení, kávu, čaj a tak, takže nic složitého to není. A je to taková trasa, pro nás je to výhodné, že začínáme od nás a končí se blízko Bojanovic, takže doufám, že si to užijeme a hlavně, že všechno dobře dopadne. Letošní trasa bude taková náročnější. Odsud z Bojanovic vyjedeme do Dubňan, kde měla být zastávka, ale protože na Želvě, Želva je v karanténě, takže Dubňanama bychom jenom projeli. Přejedeme po silnici do Ratiškovic, kde na Společenském domě bude občerstvení drobné, a pak bychom se přesunuli na Pánov, kde potom bude ta náročnější část trati, kde se budeme brodit pískem, aby to nebylo tak jednoduché. Já se zeptám, vy trasu vymýšlíte každý rok, je to těžké, nebo je neustále z něčeho čerpat? Je to těžké, protože peloton, jestliže počítá 130 lidí, a snažíme se vyhnout komunikacím normálním a jenom najít trasu po cyklostezce a v tom rozmezí kolem 30 kilometrů, aby jsme se vlezli do toho časového termínu, tak je to dost náročné. Jak už jsme prozradili v úvodu, cyklovýlet pořádá region Podluží a mikroregion Hodonínsko. To je také důvod, proč obrok střídají region, po kterém putují. Jeden rok zavede cyklisty trasa na Břeclavsko a ten další pak putují po Hodonínsku. Zatím se jde skvěle, máme počasí úplně ideální, není horko, takže teď jsme překonali významný dopravní úzel, takže ve zdraví všichni, tak zatím to šlape dobře. Cyklovýlet každoročně podporují také sponzorské firmy. Již tradičním sponzorem snad od počátku je firma Světelský Hodonín, stavební firma, a jsme tomu velmi rádi a jsme jim za to vděční a za to jim patří poděkování. A teď po dva roky máme nového sponzora, to je Spruh Hodonín, za což také patří jim poděkování. A jinak vlastně ty drobné pohoštění, ať už na začátku nebo v průběhu, tak to vždycky dělá ta pořádající, nebo ta startující obec. Tak. I don't know.